Letošní rok je opět napěchovaný novinkami a pokračováními, kterých se nemůžeme dočkat. Ačkoliv je již první polovina roku za námi a možná ty nejočekávanější filmy vůbec máme i za sebou, Viz v hlavě 2 nebo Deadpool, tak i tak nás stále čeká mnoho dalších, na které nesmíte zapomenout. Proto jsme pro vás vytvořili žebříček nejočekávanějších filmů druhé poloviny roku, řazený pěkně chronologicky podle data českých premiér. Borderlands. První na našem seznamu je akční sci-fi komedie Borderlands, která do kin dorazí již 8. srpna. Tento film, inspirovaný populární videohrou z roku 2009, přináší kombinaci akce a humoru s vězným obsazením v čele s Kate Blanchett a Kevinem Hartem. Příběh nás zavede na planetu Pandora, kde se skupina lovců pokladů vydává hledat tajemný trezor plný mimozemských technologií. Režisér Eli Roth slibuje, že film zachová unikátní vizuální styl hry, což fanoušci určitě ocení. Pokud máte rádi divokou akci a sarkastický humor, Borderlands by vás neměli minout. Vetřelec Romulus. O týden později, konkrétně 15. srpna, dorazí i další pokračování kultovního Vetřelce, o kterém jsme mimochodem před pár měsíci natočili video v naší sérii s chybami z filmu. Nový snímek s podtitulem Romulus slibuje návrat do hororového světa, kde se budeme potýkat s novými druhy Vetřelců. Režisér se nechal slyšet, že půjde o temnější a intenzivnější zážitek než předchozí díly. A to by zrovna Fedovi Alvarezovi mohlo jít, jelikož na svém kontě má jako režisér buď pouze horory nebo krimi drama. Fanoušci série se mohou těšit na napětí a strach, které je vtáhnou zpět do vesmíru plného nebezpečí. Tento film by mohl přinést nový dech do ikonické série, který tak potřebuje. Longlegs. To, že Nicolas Cage rozhodně ještě nepatří do starého železa, nám slavný herec naplno ukázal i v loňském snímku To se mi snad zdá, a letos to bude chtít potvrdit vizuálně zajímavým hororem Longlegs. Snímek, který měl v Americe premiéru již před 2 týdny, do Čech dorazí teprve 22. srpna. Tento mysteriózní thriller s hororovými prvky slibuje napětí a zvraty, které diváky nenechají chladnými. Příběh se zaměří na vyšetřování záhadných zmizení, které se odehrají ve zdánlivě klidném městečku. Pokud máte rádi filmy plné tajemství a napětí, Longlegs by pro vás mohlo být to pravé. Beetlejuice, Beetlejuice. Letos nás kromě návratu Eddieho Murphyho jako Exla Fowleyho čeká ještě jeden 80-kový hit a tím je samozřejmě Beetlejuice. Neobvyklý film, ale klasická Bartnovka, která si hraje se záhrobím, se vrátí společně se starými známými. Svou roli Beetlejuice si zopakuje Michael Keaton, ale vrátí se například dnes již dospělá Winona Ryder nebo také Catherine O'Hara. K tomuto hvězdnému ansáblu se připojí i nová vycházející hvězda a nová oblíbenkyně Tima Burtona, Jenna Ortega, jejíž stvární dceru právě Winony Ryder. Pokud tedy milujete jedinečný styl Tima Burtona, zapamatujte si datum 5. září 2024, kdy snímek dorazí do tuzemských kin. Joker 2. 3. října se dočkáme dlouho očekávaného pokračování Jokera, jenž v roce 2019 opět na chvíli probudil svět DC. Joaquin Phoenix se vrací v roli Artura Flecka, tentokrát s ještě temnější a hlubším příběhem. Režisér Todd Phillips naznačil, že druhý díl prozkoumá Fleckovu proměnu v ikonického padoucha ještě detailněji a přidá ikonickou Harley Quinn s tváří Lady Gaga. Film slibuje intenzivní a emotivní zážitek, který nás znovu zavede do chaotického světa Gothamu, tentokrát se špetkou hudby navíc. Snímek se z traileru snaží působit jako muzikál a je jasné, že právě hudba bude velkou součástí nové kapitoly tohoto nepředvídatelného padoucha. Megalopolis. Ve stejný den jako Joker, tedy 3. října, dorazí do kin i zajímavě vypadající sci-fi drama Megalopolis. Režisér Francis Ford Coppola přináší epický příběh o budoucnosti velkoměst a sociálních změnách, které mohou zničit celou společnost. Tento film má ambice stát se jedním z nejdiskutovanějších snímků roku, a to hlavně díky svému hlubokému příběhu a vizuální zajímavosti. Příběh se zaměřuje na ambiciózní projekt obnovy města po katastrofické události a zkoumá, jak ideály utopismu narazí na tvrdou realitu. Pokud máte rádi hluboké a komplexní příběhy, Megalopolis by mohl být přesně pro vás. Substance. Jen týden později vyjde snímek Substance s Demi Moore v hlavní roli. Ten se zaměří na ideály krásy a oběti, které je lidstvo ochotno přinést, aby bylo stále mladé a dokonalé. Film režisérky Coralie Farja je trefnou, ostrou a šokující satirou, která ohromila filmový festival v Cannes a odvezla si cenu za nejlepší scénář. Režisérka zároveň slibuje napínavou jízdu plnou zvratů a etických dilemat. Substance by se stejně jako předchozí Megalopolis mohl stát jedním z nejdiskutovanějších sci-fi filmů roku.
a Nora. Na Halloween, tedy 31. října, se můžeme těšit na snímek Anora, jenž získal cenu Zlatá palma na letošním ročníku filmového festivalu v Cannes. Anora sice není horor, jak byste asi vzhledem k datu vydání čekali, ale i tak na plátně uvidíte několik nebezpečných a možná i strašidelných situací. Příběh se zaměřuje na sexuální pracovnici Anoru, která narazí na vlivného a hlavně bohatého syna ruského oligarchy. Rychlé spojení této dvojice však postupně způsobí velké problémy a vy byste měli být u toho. Gladiátor 2. Ačkoliv jsme letos zažili již několik slavných návratů, možná ten největší nás teprve čeká. Už 14. listopadu totiž dorazí dlouho očekávané a diskutované pokračování legendárního Gladiátora. Snímek, který si v roce 2001 odnesl celkem 5 Oscarů, se brzy vrátí ve velkém stylu. Trailer ke snímku slibuje obří podívanou a epické bitvy. Hlavním hrdinou tentokrát bude dnes již dospělý Lucius, jehož příběh Maximus se silně inspiroval v jeho životních krocích. Důležitou a dobrou zprávou je skutečnost, že na režisérské křeslo i ve svých 86 letech opět usedl uznávaný Ridley Scott a my se upřímně nemůžeme dočkat. Pán prstenů, válka Rohirů. Od té doby, co Warner Bros. Získali práva na určité postavy a oblíbené příběhy ze Středozemě, se neustále mluví o rozšiřování filmového světa, kde stále vládne 600 celovečerních filmů. Jediným rozšířením, které jsme zatím dostali, je seriál Prsteny moci z produkce Prime Video, jehož druhá řada by měla dorazit již na konci srpna. To by se však mělo ještě letos změnit, jelikož na závěr roku pro nás mají tvůrci připravený animovaný celovečerní snímek Pán prstenů válka Rohirů. Ten pojednává o nevyrčeném příběhu Helmova žlebu stovky let před osudnou válkou. Jako vypravěčka Eowyn by se měla vrátit herečka Miranda Otto a my musíme říct, že jsme na tuto americko-japonskou spolupráci skutečně zvědaví. Tohle bylo podle nás 10 nejočekávanějších filmů druhé poloviny roku. Na který z nich se nejvíce těšíte? Napište nám to do komentářů. Na závěr ještě zmíníme, že pokud hodnotíte filmy na ČSFD a bojíte se přesunu na Kinobox kvůli ztrátě dat, tak dnes již nemusíte. Všechna svá hodnocení i s recenzemi si můžete hravě převést na pár kliknutí. Stačí se registrovat a v nastavení účtu vybrat import. Těšíme se na vás.